Že nebude hned v prvním kole, to já si chci zahrát. Po prvním kole musíme zahrát. Musíme zahrát. Jenom po té první úder. Ničí, pojďme. Ničí, pojďme. Obchod. Pojď! Hej!
nic, to bude. Pojď, Marke, pojď! Pojď, Marke! Pojď, 40 vítězství, z toho 6x KO. První na mistrovství světa v K1, také první na mistrovství světa ve full kontaktu. Mistr České republiky Tomáš Bartuně! A ještě jsem zapomněl dodat trojnásobný mistr republiky v hokeji. Čiže už budu pryč po zápasu. Ale taky už nezdělali. Mě už bude zajímat jenom absolut dobra a úvodní díky. Pojď, Tome! Pojď, Marke! Pojď, Marke! Hezky! Pojď! Pojď, Marke! Pojď,
koukám, že to mu hodně rozhodnuje. Boj máte! Tak, teď nás čeká jedna